Milí přátelé, zdravím vás, tentokrát je 3. března. Bůh řekl, člověku neprospívá, zůstává-li sám. To jsou slova první Mojžíšovi. Ježíš pohlédl na svou matku a na milovaného učedníka Jana, který stál vedle ní. Jí řekl, on teď bude tvůj syn a jemu přijmi ji jako svou matku. Od té chvíle se ten učedník o ní staral jako o vlastní. To jsou slova Janova evangelia. Pán Bůh, když nás stvořil, tak nás stvořil jako lidi, kteří se potřebují navzájem. Nebo stvořil nás jako solo lidi, kteří prožívají celý svůj život osamoceně, ale stvořil nás pro společenství. Jedině, když žijeme ve společenství, tak můžeme zakoušet všechno to dobré, co Pán Bůh pro nás připravil, pro co nás stvořil. A tak nás Pán Bůh ke společenství vede, ať už nějakému malému, užšímu nebo širšímu, ať už v rodině nebo ve sboru, ve společnosti. A tak i ten dnešní den se můžeme radovat ze všech, které nám Pán Bůh dal, děkovat za ně, zároveň za ně i prosit. A užívat si toho, že můžeme žít v té síti vztahů, které to společenství vytváří a čerpat z toho užitek a požehnání a na druhou stranu zase do té sítě těch vztahů investovat, pomáhat druhým a být s nimi. Zvlášť v té dnešní době koronavirové, kdy mnozí z nás už zakoušejí tu tíhu té doby, tak je to třeba, abychom druhé dokázali nést a na druhou stranu, když to potřebujeme se nést, nechali. A tak kéž nám Pán Bůh v tom dnes i požehná, dává nám v tom svoji moudrost. Pane Bože náš, děkujeme za to, že jsi nás nestvořil pro osamělý život, že jsi nás stvořil pro život ve společenství. A tak Pane, prosíme za všechny rodiny, ve kterých žijeme, prosíme požehnej jim, přimluváme se za všechno společenství, s lidmi, se kterými sdílíme život, prosíme i za náš spor, aby si mu žehnal a aby mohl růst a vzkvétat. Prosíme Pane za všechny, kteří teď prochází nějakými těžkostmi, prosíme Pane, buď jim na blízku, prosíme za všechny nemocné, prosím, ať se při nich prokazuje tvoje moc a aby byli uzdraveni. A tak děkujeme za všechny lidi, kteří jsou okolo nás a díky za to, že skrze to, co můžeme s nimi zažívat, přijímáme tvé požehnání. Prosíme, provází nás po celý tento den. Amen. Tak přeji požehnaný čas dnešního dne.